Vážení a milí televizní diváci, ráda bych vás přivítala u 37. vysílání našeho studia Epigon. I dnes máme připraveno mnoho zajímavých informací z Vimperka a okolí. Přeji vám klidné a co nejpříjemnější sledování našeho zpravodajství. Ve Vimperku proběhne od úterý 18. do pátku 21. září 11. ročník Mezinárodního filmového festivalu o zvířatech a přírodě Naturvision. Festival Naturvision ve Vimperku představuje každoročně nejnovější celosvětovou produkci dokumentů o přírodě a zvířatech v ní. O programu a doprovodných akcích festivalu jsme si povídali s Lenkou Švecovou. Festival Naturvision v letošním roce již 11. ročník se ve Vimperku uskuteční od 18. do 21. září a proběhne v Městském kulturním středisku Vimperk. Celkem budou mít návštěvníci možnost shlédnout 9 filmů. Jsou to filmy, které jsme vybrali z německé části festivalu, která proběhla v měsíci červnu v Ludwigsburgu. Jsou to filmy, které obdržely nějakou scénu v rámci německého festivalu. Tyto filmy budou rozděleny do dvou promítacích bloků. Bude to dopolední a odpolední blok. Dopolední bloky jsou určeny pro školy, to znamená pro základní školy, mateřské, ale i střední školy. A to nejen z Vimperska, ale z celého okresu Prachatického nebo Jihočeského kraje. A dále budou odpolední bloky, ty jsou již určeny pro širokou veřejnost a ty budou v úterý, ve středu a ve čtvrtek a vždy začínají v 17 hodin. Takže vstupné zůstává tak jako každý rok 30 korun a opět pro děti bude připravena dvoudílná vstupenka, to znamená, že během dopoledních představení, která navštíví se školou, dostanou vstupenku, která bude mít jednu část, což bude volná vstupenka a tu mohou využít na jakékoliv odpolední promítání v rámci celého festivalu. V rámci celého festivalu budou v Městském kulturním středisku vystaveny práce, dětské výtvarné práce, které zvítězily ve výtvarné soutěži vyhlášené jako doprovodná akce festivalu Naturvision. Byla to výtvarná soutěž Máme rádi zvířata. Celkem budou mít návštěvníci možnost shlédnout 40 dětských prací a dále tam budou vystaveny fotografie, a to fotografie účastníků další doprovodné akce festivalu, a to studentského fotografického workshopu. Takže na závěr festivalu, to znamená v pátek 21. září, proběhne gala večer, ten se uskuteční od 18.30 hodin v Městském kulturním středisku Vimperk. Součástí gala večera bude několik rozhovorů s významnými hosty, bude tam vyhodnocení dětské výtvarné soutěže, bude tam hudební doprovod a samozřejmě také moderátor, a v letošním roce se role moderátora ujme Roman Anděl. Veškeré informace k festivalu Naturvision naleznete na webových stránkách města Vimperk. Také jsou programy po celém městě, najdete je v Městském kulturním středisku, najdete je na výlepových plochách a byly také součástí vimperských novin, které vyšly v měsíci září. Tím pádem bych chtěla všechny srdečně pozvat na tento 11. ročník filmového festivalu Naturvision a ještě upřesním, od 18. do 21. září se uskuteční ve Vimperku. To slunce dneska praží, pane Ježek, popojedem. Anoda, katoda, uzemění, spotřebič. Pane Zajíc, koukněte, tamhle vidím něco, co sem asi nepatří. Taková zánovní ženská, a oni to vyhoděj. Pane Zajíc, tak jsme tu! Pane Ježek, máte volno! Lidi, neblázněte! Přijďte odpad! Pane Zajíc! Podívejte, co jsem přivez! Kam s tím? Další. Lidi,
Neblázněte, tohle nám sem přece nemůžete dávat. Přijďte se podívat v sobotu 22. září na nábřeží Kolince. Od 10 do 18 hodin tam bude bohatý program pro děti, pro tatínky pivo a opékání buštů. A naučíte se třídit odpad. Kromě základních a středních škol zahájila svůj provoz 3. září také základní umělecká škola ve Vimperku. S jejím ředitelem Pavlem Vališem jsme si povídali o počtech žáků a jednotlivých oborech, které škola od letošního září otevřela. Ve druhé části reportáže se dozvíte, jaké akce umělecká škola připravuje v nejbližších týdnech. 3. září zahájila svoji činnost také základní umělecká škola ve Vimperku a zahájila opět v posledních letech již tradičně v naplněném stavu. To znamená, že naši školu navštěvuje v současné době 377 žáků, což je naše kapacita. Školu navštěvují žáci ve 4 oborech, hudebním, výtvarném, tanečním a literárně-dramatickém, z čehož literárně-dramatický obor navštěvuje 10 žáků, taneční obor 40, výtvarný obor 50 a zbytek připadá na hudební obor. Celkem ve škole od září vyučuje 19 učitelů nebo pedagogických pracovníků, z čehož je jich 10 na plný úvazek a ostatní jsou na částečné úvazky, to znamená, že vyučují pouze třeba několik dní v týdnu. Bohužel letos díky naší omezené kapacitě jsme museli mnoho zájemců odmítnout, zejména pak zájemce v hudebním oboru, protože byl velký zájem například o bicí nástroje, o kytaru, o klavír a jiné, takže zpěv například, takže tyto zájemce bohužel jsme museli odmítnout a budou muset počkat do dalšího školního roku, pokud se nám uvolní nějaká další volná místa. Největší novinka čekala v září nebo poslední týden srpnu na naše učitele, protože jsme od září přejeli na elektronický systém dokumentace, takzvané elektronické třídní knihy, a příslušné dokumentace, to znamená, že všichni učitelé mají ve svých třídách počítače a vyplňují veškerou dokumentaci elektronicky. Díky této formě nebo díky tomuto programu, který využíváme, programu klasifikace, by během tohoto školního roku měla nastat změna i pro naše žáky a jejich zákonné zástupce a v podstatě měla by se jednat o nabídku, kterou znají někteří již z některých středních škol, a to takovou, že rodiče budou mít přístup do naší dokumentace, respektive do třídních knih a budou se moci podívat z domova, jakým způsobem studuje jejich syn či dcera. Tak to je asi tak největší novinka, která čekala zejména teda na naše učitele. Nicméně počítače my jsme opatřili také učebnu výtvarného oboru a v okamžiku, až do nich budou nainstalovány grafické programy, tak se děti, zejména starší, budou začít na těchto programech nebo s těmito programy pracovat. Počítáme s grafickými programy Adobe Photoshop a Adobe Illustrator, to znamená, že by se děti měly snažit nebo učit základní úpravy fotografií, ale pak zejména grafické práce, to znamená návrhy pozvánek, plakátů, návrhy obalů na DVD a jiné činnosti, takže tomu by se měly, o to by měly být obohacen výuka ve výtvarném oboru v naší škole od tohoto školního roku. Žáky základní umělecké školy čekají pravidelné koncerty, které pořádáme jak u nás v sále
nebo i ve dvou sálech, tak také například v sále Městského kulturního střediska. A naše koncertní činnost pro veřejnost začne někdy na konci října, kdy se představí žáci při prvním žákovském koncertu přímo u nás v koncertním sále naší školy. Určitě mohu slíbit dopředu, že chystáme adventní koncert tradiční našich žáků a dechový orchestr bude mít opět tradiční adventní koncert. Tentokrát je ovšem už třetí adventní neděli a opět v kulturním domu Cihelna. Na tuto akci samozřejmě budou všichni pozváni a všichni o ní informováni s dostatečným předstihem. Také v letošním roce čeká některé naše žáky soutěž, kterou vypisuje Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. V letošním roce je vypsaná pro žáky literárně dramatického oboru a žáky hudebního oboru, zejména pak pro dechové nástroje, tam jsou vypsané komorní hry, komorní hra s převahou dechových nástrojů, pak komorní hra s převahou smyčcových nástrojů, dále pak hra na akordeon, solo i komorní hra a nově poprvé v historii hra na elektronické klávesové nástroje. Takže věřím, že se mnoho žáků naší školy této soutěže zúčastní. Tato soutěž probíhá v podstatě někdy od ledna až po jaro školního roku. Další soutěže samozřejmě budeme sledovat, budeme se zúčastňovat a budeme pravidelně vystupovat a ukazovat práci nebo práce a vystoupení našich žáků nejenom vimperské veřejnosti. Všem žákům i rodičům bych chtěl popřát hlavně hodně píle a hlavně hodně trpělivosti, protože ta je pro mladé umělce nejpotřebnější. Věřím, že až na konci školního roku se všichni odeberou na prázdniny, takže bude u všech vidět roční posun a roční práce nejenom žáků, jejich rodičů, ale pak také našich pedagogů. V pátek 7. září zažil domov pro seniory Stachy Kůsov nezvyklou oslavu. Zaměstnanci a uživatelé domova oslavili krásné kulaté jubileum, a to 100 let paní Antonie Majdlové, rodačky z Masákovy Lhoty, která je obyvatelkou domova od října 2008. Paní Majdlová přijímala mnohé gratulace od zaměstnanců a uživatelů domova. Jako to na každé oslavě bývá, bylo připraveno bohaté občerstvení a nechyběla ani hudba. Milým překvapením byla návštěva z okresní správy sociálního zabezpečení, která přijela jubilance popřát k tak pěknému vysokému věku. Tak jestli vás můžu poprosit, já nejsem žádný velký řečník, a když se rozmluvím, tak mluvím dlouho. A dneska mám strašně milou povinnost, víte, já jsem tady domluvil už nějakých pár let a dneska mám takovou strašně milou povinnost, že můžu uvést takovou slávu, kterou jsem ještě nikdy neuváděl a nikdy nepřál. Poprvé za těch 20 let posledních tady máme takový kulatiny, takový první největší kulatiny v lidském životě. Je to ta naše paní Majdlová, která vás nějak tak pozvala na takovou malinkatý posezení, nějak malinkatou slávu, aby jsme ji tak nějak trošičku popřáli, poseděli chvílečku a v neděli myslím, že bude slavit rodinou. My jsme poskytli rodině, aby tady měli nějaký zázemí. Nebudu dlouho mluvit, ale lidský život, lidských 100 let, to je strašně moc a já si nemůžu pomoct ani paní Marlová vůbec nedává tak 100 let. Jak jste sem přicházeli na začátku, já jsem seděl tam u toho výtahu, tak jsem čekal paní Majdlovou a ona se mi tady najednou objevila, seděla a já jsem si ani nevšiml, tady seděla, jo, takže víte, no a ona z toho, paní Antonia z toho vůbec není vyvedená, že i dneska 100 let, mě až bude, já nevím, nějaká ta další kulatina, tak z toho budu vedle, budu se schovávat. Protože já osobně jsem takový, že vždycky se schovám před něma kulatý mama a ona statečně se mi nás přišla. Ještě se neomluvili, ale určitě omluvíme, že tady nepřijeli.
ze státní správy sociálního zabezpečení a určitě dorazí dneska za váma a pan starosta asi má taky své starosti a určitě za váma přijde. Takže budeme takhle spolu dneska to všechno oslavíme. No, tak až nám to děvčata dolejo, bychom se takhle potřáli, protože tady k tomu, já nevím, jak se říká, když někomu je 100 let, tak takhle, když někomu je 50, tak se přeje do další 50. A když někomu je 100, tak se přeje do další 100, do dalšího století. Se vším úctou, s láskou, ano. Jestli mi dovolíte, jo. Tak bych vám chtěl popřát za sebe, ano, za tady ty holčičky vaše, které se o vás taky, starají. No, ty jsou vajštěch, já jim mám rád taky. Občas nějaký chlapec se kolem vás taky otočí, ale ten pan Frisberg. Tady máme potom vaše známí kamarádky, no. Pan Bartík z rodiny, ano. Další a další tady. Paní Boženka taky. Paní Boženka. A paní vedle Pražská. A taky paní Pražská. No a další všichni takový. A sestřička. A sestřička. A všechny ráda. Takový naše nejbližší. Kdo nemohl jim přijít, tak práci mají. Takže my vám přejeme ty první stovce. Všechno nejlepší. Hodně zdravíčka. A děkuji moc. A vykročení do další stovky. Takže na zdraví. Na zdraví. Na pondělí 17. září svolal starosta města Bohumil Petrášek 19. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání bude zahájeno v 15 hodin a 30 minut majetkoprávními záležitostmi, mezi něž patří například prodeje několika pozemků a prodej garáží. Dále budou v tomto bodě řešeny pozemky v bývalých kasárnách u Sloupu, převody pozemku od vojenských lesů a pozemkového fondu a žádost k úhradě dluhu vzniklého na nájmu bytu. Zastupitelé se na tomto jednání budou zabývat také návrhem smlouvy o společném postupu při rekonstrukci komunikace a vybudování veřejného osvětlení vodník a návrhem smlouvy o půjčce na oplocení fotbalového hřiště. Mezi další smlouvy, které budou vimperští zastupitelé projednávat, patří návrh smlouvy o spolupráci při údržbě sportovního areálu Vodník a smlouva o půjčce městským lesům Vimperk. Dalšími body programu pak budou finanční záležitosti, a to přehled rozpočtových změn provedených radou města Vimperk, návrh rozpočtových opatření týkajících se rozpočtu roku 2012, přehled pohledávek města Vimperk k 30. červnu 2012 a žádost o finanční příspěvek města Vimperk na provoz chirurgické ambulance. Dále bude projednán návrh na pořízení změny číslo 2 územního plánu Vimperk a žádost do regionálního operačního programu na akci cyklotrasa Volyňka. Posledním bodem pak bude zpráva finančního výboru o kontrole hospodaření městského kulturního střediska ve Vimperku. Již tradičně je připraven od 15 hodin také prostor pro náměty, otázky a odpovědi občanům města. Jelené, oči má. Papíry patří sem. Tak. Jo! Holky, koukejte! Co ty lidi všecko do té popelnice nevyhoděj? Oni vyhodili už i ředitele. No lidi, neblázně, to nemůžete do té popelnice narvat všechno. To musíte trošku rozstřídit přeci. Že jo? Ty, Máňo, co děláš v sobotu 22. září? No jako vždycky. Vařím oběd a čekám, až se vrátí starý z hospody. No to nevaříš, pojď ne. Se mnou na bušta. Kam? Pane řediteli, kam? 22. září, v sobotu, od 10 do 6, na nábřeží u Volyňky. To stíhneš, v sobotu v 10 jsem tam, jako na koštěti. Já taky. Tak pojď, ať to taky stihnem.
Občanské sdružení Stanislavy Chumanové ve spolupráci s Centrem Paraple, městem Vimperk a místní organizací Svazu tělesně postižených vás zvou na charitativní sportovní společenskou akci. Akce nese název Běh pro Paraple 2012 a proběhne v sobotu 15. září od 14 hodin ve sportovním areálu na Vodníku. Tím, že Běh pro Paraple přijdete podpořit, pomůžete zdravotně handicapovaným občanům k lepší možnosti vracet se do normálního života. Pro rodiny je na Vodníku kromě běhů připraveno i zábavné odpoledne. Na programu jsou závody veřejnosti na 100 metrů, pro děti je pak připravena trampolína, šermíři, hasiči a zdobení perníčků. Chybět nebude ani hudební vystoupení, vystoupení vimperských mažoretek a samozřejmě k občerstvení. Startovné je pro dospělého 150 korun a domů si odnese na památku tričko. Pro děti je to pouze 40 korun a děti si odnesou na památku placku s logem akce. Paraplatem jsem byl na docela dál sportovních kurzech na handbajcích, v Třeboni dvakrát asi a v Jeseníkách na lyžích a na potápeckém kurzu. Paraple je pro mě taková oáza. Jo, i když třeba dost fyzicky teda pracujeme, jako namáháme se, tak si vnímáme, že to je vlastně pro nás dobrý takovýhle cvičení a hlavně prostě jsou tady příjemní lidi. Není prostě návštěva, abych to neměl někoho známýho. Jezdím tady už 7 let a hrozně ráda. Co jsem mohla, tak jsem byla na cyklistiáku, jezdila jsem ze začátku na takový ty kurzy soběstačnosti, ty mě moc pomohly. Paraple pro mě znamená moc, protože mě vlastně jako postavili do života, do společnosti, psychicky mě moc posílili a cítím se tady jako doma. Za ty roky, co sem jezdím, tak už tady mám přátelé. Paraple pro mě možnost jít dál. Chtěl překonat problém. Byla jsem na kurzu máma, táta na vozíku, to mi hodně pomohlo zjistit, že prostě nejsme v tom sami, že je víc rodičů, spoustu zkušeností, rád jsme si předali a teď v současné době je kurz zdravý životní styl. Paraple pro mě znamená hodně. Je tu dobrý kolektiv, jsou tu dobrý terapeuti, prostě jsem tu hrozně moc spokojený. A pomohlo mi to zdravotně, myslím si, že bych nebyl tak daleko, jako jsem teď.
Ve Vimperku proběhne od úterý 18. do pátku 21. září již 11. ročník Mezinárodního filmového festivalu o zvířatech a přírodě Naturvision. Festival Naturvision ve Vimperku představuje každoročně nejnovější celosvětovou produkci dokumentů o přírodě a zvířatech v ní. Koncert Dana Barty v doprovodu Robert Balzar Tria je připraven na čtvrtek 20. září od 20 hodin v sále hotelu Zlatá hvězda. Jeden z našich nejtalentovanějších a nejvšestrannějších zpěváků, držitel mnoha ocenění, včetně několikanásobného ocenění Akademie populární hudby Anděl. Respektován jak odbornou kritikou, tak širokou veřejností. V roce 2000 založil solový projekt Illustratosphere, jehož součástí je trio Roberta Balzara. Repertoár se skládá z vlastních skladeb a jazzových standardů. Dnešní blok informací je již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.